Takže Macíček dneska neodešel a takhle je mazlivý. No. Tak co já s ním tady? No. Je to bobísek, viď? No. Ale nesmí vidět kočku, viď? To vidí Rudě, viď? Viď, Mací? Že? No, ukaž, jak seš krásnej. No, ukaž, jak seš krásný. Macinko, Mací. Macinko, no jo, ty jsi mazlík, no jo. On má takovou hlavu velkou, že? No. A celý je takový velký, no. Protože on celou noc papá. Všechny tyhle misky, kterých je asi 4 nebo 5, všecko snět z noci. A takhle je veliký. Takže ho vidíte konečně za světla. No. Ale nadšená z toho nejsem. Viď? Protože kočky nesmějí ven. Raketka nemůže na záchod. Ta je chudák uvězněná v garáži, viď? No a já jsem tady takhle, jako to tady hlídám. A celou noc tady spím na lavičce. No. Neboj, Mací, neboj, to bylo auto jenom, neboj se. To bylo autíčko, víš? No jo, to bylo autíčko, ty jsi se leknul. No, tak, je to krásný zvíře. Ozdoba, no. Akorát by si zasloužil být někde sám a uvnitř, protože si myslím, že by stejně celý den jenom ležel. A jet. Veď. No. Tak, Macinko, ukaž, jak seš krásný. No, Macinku. No, krásný seš, to fiše, jo. No. Čí pak ty asi seš? Asi ničí, veď. Čo? Takže kdo by tohohle krasavce chtěl? Co pak? Copak? No jo, ty těž mazlit, viď. No. A co ty vězni tam doma? Nemůžu je pustit kvůli tobě, víš? No, nemůžu je pustit. No, nemůžu je pustit, víš? No. Tak. Tak co budeš dělat? Macíčku, co budeš dělat? Nepůjdeš někam, nechceš jít do domečku, máš ho otevřený, můžeš se tam jít vyspat. Ale to už nevíš radši. Takže to je krásný mocík. No, viď? No, takže Macíček vás zdraví. Viď, Macínko, no.